Ono nám tohle počasí může připadat studené, protože srovnáváme s tím, co bylo před 14 dny, kdy byly teploty 20, 25 a 20, dokonce až ke 30 stupňům Celsia. No, fajn. Teď přišlo ochlazení, které je poměrně razantní, ale mělo by trvat jenom pár dní. Vlastně už se blížíme skoro k jeho konci. Už od pátku. Se začne oteplovat, zatímco teď je ještě dost oblačnosti, a ty teploty jsou tak kolem 5, možná sedmi stupňů nad nulou, takže žádná radost. Tak potom od pátku už bude pěkně. Ale do toho pátku ještě oblačnosti bude hodně a dokonce ve středu by měly být docela vydatné srážky, ale jenom ve východní polovině, tedy na Moravě, ve východní polovině našeho území. Takže na Moravě by mělo napršet a ve vyšších středních polohách nebo ve vyšších polohách také nasněžit. Zatímco na západě, v Čechách, tak bude třeba i polojasno nebo oblačno. Úplně na západě by mohlo být té oblačnosti méně. Uprostřed naší republiky bude tak oblačnosti středně nebo skoro zataženo, ale bez srážek a ve východní části republiky bude zataženo a hodně srážek a oblačnost nízko nad zemí a zima. Takové ošklivé, nepěkné počasí. A to bude ve středu. Ve čtvrtek už to pak bude odeznívat postupně ty srážky budou odcházet k severovýchodu a tady té oblačnosti bude trošku méně. No a potom v pátek bude ještě méně oblačnosti a nejlepší bude potom počasí od víkendu, sobota, neděle a další dny, včetně asi 1. máje, tak by mělo být velmi slunečno, to znamená málo oblačnosti, nějaké skoro jasno. Bude sice pofukovat nějaký východní, jeho východní vítr, který může částečně znepříjemňovat, ale opravdu jenom částečně a ty, jak ty teploty budou přes 20 stupňů, 20, 23 20. Možná potom v těch dalších dnech i 25 stupňů, tak si myslím, že na 1. máje vyjde takové opravdu hezké počasí na volný den, takže si to budeme užívat.